Zdravím vás, vítejte u našeho videa, kde si představíme japonská dmychadla značky Fujimak, modelovou řadu R2 a popíšeme si některé jejich základní výhody. První výhodou těchto dmychadel je slitinový kryt. Ten zlepšuje účinnost chlazení a prodlužuje životnost pohyblivých částí. Další výhodou je velmi nízká spotřeba elektrické energie napříč všemi modely této řady. Za třetí tu máme inovativní bezpečnostní vypínač, který je mechanický a oproti ostatním dmychadlům nefunguje na bázi mikrospínače. Vypínač chrání dmychadlo před poškozením magnetu a cívek v případě roztržení membrány. A teď si ukážeme jedinou údržbu, kterou dmychadlo po dobu svého provozu vyžaduje, a tím je čištění, případně výměna filtru. Kryt jednoduše odklopíme a původní filtr buď vyčistíme, nebo vyměníme za nový. Následně jej dáme zpět a znovu přiklopíme. Tímto jednoduchým krokem lze zajistit dlouhodobý bezproblémový chod a prodloužit tak životnost pohyblivých částí. Tuto údržbu dmychadla doporučujeme provádět v intervalu jednou za 3 až 4 měsíce. Náhradní filtr můžete pořídit na našem e-shopu nebo e-mailem. Na závěr videa jsme si popsali některé výhody této modelové řady a ukázali, jak správně provádět údržbu. V případě, že byste měli nějaké doplňující dotazy, neváhejte nás kontaktovat telefonicky nebo e-mailem.